Tak vyrážíme z pece. Já jsem si říkal, máš to holení, Marku? Nemám. Ty to nesnáším, tyjo, zvlášť po ránu. A furt to mám v patách. Jedu, jedu. Tohle to je náš bivak, iglu, záhrab, můžete si tomu říkat, jak chcete. To jo teda. Tady hodně dlouho nebo? Hodně dlouho? Už hodně dlouho. To by chtělo takovej ten tu frézu malou. No, chtělo jenže. Nejsou peníze. Není naň. No, jasně. To je těžký. Ani karimatku, pod sebe nějakou tu folii. Tady na karimatku ještě folii? Ne, pod, pod. Takže jo, folii myslíš, jo? Jako, no, normální folii. No, tak to nemusíš. Jo. Ne, to je v pohodě. Směřujeme na výrobku. Ten Lojta na... Nahrávací. Už si to
Kolmo! Běž přímo nahoru! Běž přímo nahoru! Můžete zkusit! Já to znám. A kde pak máme hochy? Dali jsme si sraz u Vírovky. A hoši jsou na Vírovce. A je, oni jsou na Vírovce místo pod Vírovkou. Nepřenášej váhu na hůlky, Petře. Jo? Nepřenášej váhu na hůlky, pořád na nohách. Cože? Nepřenášej váhu na hůlky, pořád na nohách. Pojď, Marku. No, ty vole, je tady? No, tak to zkus vrchem nad ním. No, jednou sták, to je ono, kolmo, to je ono. Pojď k nám, Petře. Super. Máš ho? Mám, ale... Dobrý, noha je vevnitř? Tak moment. Já se vrátím. No, já mu pomůžu. Dobrý, Marku. Co? Dobrý, jo. Zvládneš to sám. Jo, všechno je v pohodě. Klídek, perfektní, takovýhle správný. A to je závěr obřího dolu. Včera v noci na Sněžce, tak jsme se vraceli na Luční a dneska jsme se z Luční zhoupli na schronisko a schroniskem tady obřákem dolů. No. A tady je vidět náš sestup.